Takže Hello team, já motherfucker. vás zdravím tady Panikáč.cz a já vás vítám u mého dalšího. Oh my god! Hello team, my friends. Hi team. How old are you, Orange? OK, takže mutnou se bychom si mohli Orange, how old are tak. Takže ještě jednou vás vítám u mého dalšího videa. Je to zase z Goučka, tentokrát to nejsou klače, ale je to rovnou kompetitivní zápas na Infernu. Je to banán. Jo, je to banán, stahujeme se. Nepůjdeme přes mít, protože to je sebevražda. A je týme. Co vylezeš mi? No. Klid, jo, chlapče, klid. Oh my god, one side, two side. Teď nevím, jak se řekne kašna. Nevadí, je to první kolo. Tak já jdu jako. Aha, bohužel. Ach jo, proč kupujou? To takový hovada. To je děs. Tak jdeme zase okuknout mid. Ano, jdu hned, dají to podle mě, jo. Jo. One middle. A to myslím, že nejde takhle boostovat, nebo... No, neuvidí tam stejně. Uvidíme. Jak už koupíme potom, tak. Ale come on, dobrý. Hezky. Jdeme jsme další týmy. Taky dva jsou na banánu. Směřují na mě. Bohužel naš tam, bohužel nedali na tom máčku. Tak uvidíme. Jdeme tady ten i když mám Mariko. Půjdeme ještě full. Ale bohužel zase koupil. A náš koupil taky. Koupíme si MP250 sem koupíme. Bohužel tahle hra vypadá fakt divně, protože nemám ani jeden kill. Ale doufám, že to si nějak rozehraju. Jo, aha, tak já jsem dostal hned nejde. Podle mě půjdou, jo, skákaj po autě. No one ups. Ale fakt nechápu lidi, proč jako kupujou takhle, když řeknu zrovna Eko, ale tak dobře. Nevadí. Dobře, tak zkusíme koupit. Vipo, zkusíme Vipo na midu dát. Tak. A dobré, teď je to dobrá. Tak uvidíme, jak to dáme teďka. Chtěl bych aspoň pár killů. Když mám to Vipo. Nejhorší je, že se mi prostě v nějakých hrách daří, zase nikdy nedaří. Což je pěkně na hovno. V tomto ohledu. No, prostě nepovím. Aha, to padne, je to dupená. Prosím takový vůl. A mě se vracím do side hezky tady tak nějak.
Tak bomba je nakonec na Bčku. No ale vidím, že... No. Tak prej nic zase. Tak co bombo, kde jsi? Na Ačku, že? To budeme asi saveovat. To savenem asi, no, to savenem. Nebudeme nic zkoušet. Ty vole, proč se mi tak nedaří? Proč? Tak. Tak ryby. Tak jo, půjdeme na mid, zkusíme ten mid. Uvidíme, flashneme mid, flashneme mid. No, tak prosím, vyjdi mi, prosím, mid. Jo, máme ho, máme ho. Tak. Super, sundali jsme vypo. Výborná zpráva. Tak jo. Jo, svoparte koši jsou. Neumírej. Tak máme jednoho, super. Super, máme dalšího, nice. Neumírej. Neumírej, kluku. Je tam, je tam. Ježiš, skokl, je skokl. One house. Nice. Last house, last house. Tak jo. Že by vyhrané kolo? Možná, nebudeme to ještě. Pojďme na Bčku. Paráda. Nahnali jsme si nějaké ty killy. Jo, ten půjde na Bčko. Tak jo. No. Ne, on má vypo prostě. He going planting, he planting, he planting. He planting now. Go, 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 go. Nice, good job, nice headshot, man. Dobrý. Může defusnout. Paráda. Mohl jsem ho trefit, mohl, ale bohužel jsem křivý jako prase, takže... Na huby. Doufám, že bude mít na vypo? Myslíte, že bychom mohli mít na vypo? Yellow, can you drop me off, please? Please? Živý? Thank you. Super. Udělal mi to. Klučina. Tak jo. Ale wow, tu hlavu mu dal hezkou. Tak jo. Flashman si mid. O, jsem skáču. Aha, on mi dá hlavu. Dobře. A já chlapci. Nedělejte to. Proč si to berete ty skiny? K čemu vám to je? Nice, hezky. Pojďte tým, good job. Výborně tým, výborně. Velmi hezky. Počte? Nedělej to, boha. Necháme mi vypo, co vy na to. Jo, necháme jim vypo, koupíme si... Ty, mám jsem klikal na farmaci. Koupíme si M-ku.
A pojďme do apartmánu. No, jdu. Doufám, že to neřve jakože moc. Ale doufám, že ne. Flashnem si to. Zkusím to trochu povytáhnout. Nic. Už mi něco? Ne, prosím, dobrý. Tak jo. Super. Zkusím tam do putu. Nevidím. No. Já jsem tu s prominutím kokot. Ne, já to rašovat nechci. To povytáhnu tady a uvidíme se tady sejmu. Já si knife. Oh. A máme asi, takže jsme mu ubrali jako dost. Takže dobrý. Tak jo. Tak pojďme zase apartmány. A trochu to povytáhnem. Tak jo. Hezky to bíráme, máme hezky kluci. Výborně. Zkusím odhrát úplně všechny mapy, úplně všechny, jak je třeba Train, je třeba Aztec klidně. Minus 78. A pak... No tak to jsem mu dal hodně, jo. Mohl chcípnout. No, ježiš. A co mu říká apartmány, mohl se tam dívat. Neví si. Nice, hezky. Nevadí. Nice try. Vůbec nevadí. Tak jo. Zkusím na scoutku. Na tom jdu. Zkusíme to. Zkusíme i tam hodit decoy. Jako, aby to bylo jakože flash. A otočili se nebo něco. Proč nevidím? A proto. Tak jo. Aha, jsem na Bčku, já jsem na to úplně zapomněl. Ta byly na Bčku. Ajaj. Kde to hovado blbý? Tady máme jednoho. Super. Má ten typek defusky? Nemá. Ježíš, teďka zbytečně. No nic, tak to už nemá bohužel čas. Dát. Měl defusky, tak má ještě čas. Tak nemám. Bohužel. Please drop me, please. Požádáme se o drop, ale asi ne. Please drop. OK. Tak jo, zkusíme digu. Máme 7 kg, což je dobré oproti tím 3 kolám, co jsem bohužel nedával.
Tak jo, trochu to vypušneme a teď prosím. Nic. Nice, hezký tým. Velmi pěkně. Potřebuji kanu, hej. Oh, klid. Dobře, tady je vino, což jsem vůbec nechtěl. Ježiš, to jsem vůbec... Já potřebuji hlavně to... Nice. Okay. Hej bro. OMG. Musím to nechám to P90, no. Nevadí. Myslím, že jednou jsme tam nahejtovali docela dost. Takže to měli ten asist. 7-4-7 je v pohodě skóre, náhodou. Remove any doubts in your head. It's us or them. Throwing flashbang. Smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Tak budeme rašnout rovnou. Tady jsme měli jednoho. Flashbang. Hezky jsem si zlomil nohy. Podíváme se na jeho někdo návkuje. No, nikdo, super. To je hezká, P90, hezká. Ne. Tak jo, jsem tu zpět. Menší tak. Let's move out. Tak. Dáme to rašno znovu. Deploying flashbang. Vynesl nám to 2 killy ten rush, takže super. Nastěžuju si. Grenade out. Throwing. Na -17, jak jsem mu dal, musel jsem mu dát. Bohužel. Tak nevadí, no mohli jsme ho dát, jenže ten můj aim je prostě na hovno. Ach jo. Mám sebe VPčko, aha. Jiný hoch. Jdou mu. Pojďme se vyponamit. Zkusíme to na tom midu. Nezaručuji, že jednoho dám, ale doufám, že aspoň toho jednoho tam nějak zajebu. Začne mi chybět. Tak ještě 3 kola a můžeme jít. Doufám, že to nějak jakože dáme, třeba naspoň na těch 8-7, kdy bylo pro nás nebo pro ně. Hlavně to není třeba 10-5, to by se už těžko vyrovnávalo zase. No, super, že tam se už zvonku a napodnamit. No, prostě. To mi dá. Oni pěkli svýho. Už jsem mu mířil na hlavu, oh my god. Já to tak jebu. Ježiš. Víc jsem vážně mířil na hlavu, kopíme si 5-7. Tak. A zakempíme se v apartech. Move it, son. Prosím, ani nedá, ani nedá. Deploying flashbang. Throwing fire. Tak potichu. Vád, oni jsou všichni. Prosím. Jo. Target spotted. Yes. Hezky borci. Paráda. Mám to Mku. Super.
Tak jo. Fuj, ten můj aim je tak špatný. Fuj. Tak teďka tohle kolo bychom mohli dát. Tohle kolo bychom mohli dát. Let's have it, lads. Všichni chodí Bčko, borci. Flashbang. Throwing flashbang. Jsem zostal nejde, boha. Throwing smoke. Throwing fire. Throwing flashbang. Hezky. Máme ve partech. Deploying flashbang. Já máme jednoho dalšího, yes. Super. Diffusing. Super. Vezmeme všichni 3. Máme knife, ne? Dobrý, je to v pohodě, já jsem to defuznul. Dobrý. Tak jsme zabili všechny 3, nechali jsme hezky projít. A potom bum. Dali jsme. Tak jo. Mám bombu, tak kam půjde tým, tak tam půjdu já s tou bombou. Tak jo. Tak běžte týme. Bomba nemůže jít první. Ale hoši, come on. Come on hoši, come on. No proto. Hoši, nedělejte tohle za pičoviny, jo. Pojďte si užít normální hru. No ale. Nehejtoval jsem, no. Tam není. Mám jednoho, super. O ježiš, behind. Oh my god. One banana, one side. Boha, kluci. One banana. Nice. Poslední, last banana. Poslední mají na banáně. No, prosím. Super. Dali jsme to kolo. Kupíme Defendera, protože doufám, že teda nebudou mít Kevlar. A zase jenom proto, protože si myslím, že by mohli být Eko. Já doufám, že Eko půjdou. Dobré, jablko mám být nemůžu. Super. Jo. Tak to zavhej. Oni si fakt kupovali, to si děláte prdel. Oni si vážně, seriózně kupovali. To mi nedělejte ani z prdela. Ne, oni vás nekoupili. Go away guys, go away. Go plant. Dobře, náš tým. Ty jo, oni koupili, ježiši. Tento já aspoň chytrý nekupoval, jako já nevím. A tak uvidíme. Tak dali to, že jo, to je hlavní. Pojďme asi teka. Mám tohle. Asi potom můžeme když tak koupit AKčko. Tak jo, máme 15 kg, což je super. Ne. Hoši, děkuji. Tak primate nenávím, tak primate. Nejde jsou. Ne, behind. Ježiši. Jak ten mid kryo, pro boha.
Jak ten mid kryjou. I am throwing a flashbang. Nice. Hezky. Throwing fire. Musíme odmítnout tak schválně první. Fucking noob. Aha. To jedno dávají, to už rovnou můžu vidět. No. Se provázat. Nepoňu. Go away, go away, go away, go away, go away. Ježiš, ty to dojebeš, chlapče. Dark. Chlapče. Ty seš marnej. Dark. Super, tady to, paráda. Je to v pohodě. Co to zabít? Ježišmarja, nechte toho kluci, jo, zas. Tak jo. Tentokrát půjdu Ačko. To už by to chtěl dát nějaký ten kill. Let's go, let's go. Na žádný blokování nebudu první hezky. Tak jo. I am throwing a flashbang. Tak jo. Grenade. Flashbang. Ježiš, klíně. To je hovado. Můj tým jsou takové hovada. Neumírej. Máš příkaz žij. No, nejdu. Paráda. Fire. Throwing a flashbang. Mě zavalím na Ačko. Já chci Mku. Pane bohe, jsem se lekl, co tam dělal. Planting the bomb. Ježiši. Vele, si vezme plantovat promany. Pane bože, ale protože bude tak na baječku, no, co tam dělal vůbec na tom Ačku. No to je jedno, dali jsme to. Fů, já jsem se tak lekl. Ježiši. Let's test it, Allison. Hezky borci. Hodíme mě na mid. I am throwing a grenade. Molotov. On rush ne, on rushing mid. Throwing a flashbang. Proč to dělají? Za to dobrýho. Flashbang. Kokoti týme, to je děs. Pane bože, proč to dělá? Tento týpek zabíjí. Co dělá ten? Nebudem nikoho kikovat, on nemusí zabíjet zase, jo? Ne, mi to ne... Já jsem teko... Ježiši. Já jsem kokot. Já nevím počítat prostě. Let's go, Bye bye. let's go. I am throwing a flashbang. Fire. I am throwing a flashbang. Vadej. Decoy. Throwing fire. Jo, ale nic jiného než jít pro bombu.
maybe left. Ber tu bombu, Aden. Týpku, to jsou já. Pane boha. To zase byla cesta pro bombu, ty vole. Mám bez kevlaru. Fuj. No nic, každopádně jsme to dali. Jo, paráda, už jsem první. To se mi líbí. Tak jo. Hodíme nedynamit a jdeme s Vipem hezký kempito. Stoupá 90 vždycky rašuje, nebo s Bízem, nebo za kurz. Jako si šitkou to furt rašuje. Smoke. Ani to bude hezký apartmán, protože mi jdem, to je sebevražda. Prosím týmy, dejte to, zkuste to nějak jakože uhrát, než dojdu. Prosím, prosím, prosím. Nice. Už běžím, kámo. Nice, už běžím. Pane bože. What? Pane bože. Pane bože. Jak já tyhle klačové situace nenávidím, fuj. Plantovat a seru na něho. To už plantuje. Jo, je to tam. Je to tam. Nevkikujte furt nikoho, nechte toho už. Pane bože, fuj. To kdybych zůstal na tom Ačku pořád a hantil bych ho, tak by to bylo úplně špatný plán. Já jsem si říkal, zůstaň tam, nezůstaň, tak jsem prostě šel na Bčku a vyplatil se to, takže super. Ale kurva. Tak jo, deso. A to mrdám. Ale bych chlapci vědět, to fakt bomby. Já jsem se vůbec nevšiml, já jsem kokot. Já jsem si ho vůbec nevšiml, vůbec. Ty brďo. Super. Hezky jsme probojovali B-side. Nádherně. To dělá, hoši. Možná vlastně zdrát, že? No i navalám, super. Tak jo, máme další vyhrané kolo, super. Velmi hezky, týme, velmi hezky. Dobrý, nemáme žádnou bombu. Super. Prosím, neblokujte mě hlavně, prosím. To je Hyperbeast Freeze, to je jak kdyby nic nehrál. A takhle jsem taky nehrál vlastně těch 6 kol nebo 3, ale teďka už je to lepší. Takže super.
Furt si neubližujte, pane bože. Grenade out! Flashbang! Že prostě koknutí se řekl, že se jeden náhodou nejde. O, cože? Cože? Počkej. Já jsem teďka nepochopil moc. Plant. To jsem to vážně nepochopil. Posledně mě tady má. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Pojďme hezky, pojďme týmy, pojďme. My to spolu zvládneme oranžový, že jo? Paráda. Velmi hezky. Velmi hezky. Going to do this. Tak máme tu, doufám, že pro nás poslední polovinu. Aha, vidím to, že máš tu si zase nějakou kysirnou automobu. No. Pokedeme si tohle, protože nás furt nějak rašujou. Říkám vám to, že mě furt nějak rašujou. Tak, přesně, oni chodí v pyta. Super, máme ho. Bacha zadu. Super. Máme win. GG. Výborně, dali jsme to, když jsme to prohrávali, ale hezky jsme to dali. Tak jo. Takže já se s váma loučím u dalšího videa, dejte like, po případě odběr, já se s váma loučím a čus!